Já jsem tak šťastná, tak vděčná. Někdo si řekne, furt to ona říká dokola, protože ale je to pravda. Tak to furt musí říkat dokola. Tak jsem vděčná, že jsme tady. Mně se tak stýská. Já už jsem měla i pocit, že úplně cítím, jak ta temnota se začíná jakoby tlačit na ta místa, kde třeba ani nebyla. Protože, jak jsem četla jednou, není to tak dávno, církve jsou prý zdecimované, psali nějaké noviny, tím, že se nemůžou scházet. Já si teda nemyslím, že bychom byli úplně zdecimovaní, ale je pravda, já nevím, jak vám, že nám to chybí. Chybí, že? Mně teda jo, mně teda chybí. Ani skupinky nemáme v Mikulově a je to plně smutné. Cíl dnešního kázání, které se jmenuje O pravdě. O pravdě. Cíl dnešního kázání, poznat pravdu, pochopit reálně a skutečně, že Bible je pravda, Kristus je pravda, Slovo Boží je pravda. A vůbec nezáleží na tobě, co si o tom myslíš. Prostě to je pravda. A pravda existuje a svět ji zoufale hledá. Zoufale ji hledá. A i když spoustu lidí si myslí, že není, ona je. My to víme. A my potřebujeme mít naprostou jistotu, abychom byli pravdivě schopni to ostatním říkat. Abychom v tom byli pravdiví. Protože svět hledá pravdu a když nemáme jako Boží lid jistotu, oni nám nevěří. Na úvod mám verš 3. Jan, epištoly Jana, 3. Jan, Janova, 1. kapitola, verš 1 až 4. Já starší milovanému Gájovi, jehož miluji v pravdě. Milovaný, modlím se, abys ve všem prospíval a byl zdráv, tak jako prospívá tvá duše. Neboť jsem se velice zaradoval, když přicházeli bratři a vydávali svědectví o tom, že stojíš v pravdě a o tom, jak chodíš v pravdě. Nemám větší radost, než když slyším, že mé děti chodí v pravdě. Ten Gájus jen tak na okraj, to byl nějaký zámožný křesťan, kterého zřejmě asi apoštol Jan získal. A on potom poskytoval křesťanům pohostinství, vypravoval třeba je na misie, otevřel jim svůj dům a staral se o ně a podporoval je. A apoštol Jan ho chválí za tu pravdu. Ještě mám jeden verš z 2. Janovy, také z 2. Janovy z 1. kapitoly, od 1. verše. Já starší píšu vyvolené paní a jejím dětem, to je církev nějaká místní, které miluji v pravdě. A nejen já, nýbrž všichni, kteří poznali pravdu. A to pro pravdu, která zůstává v nás a bude s námi na věčnost. A tak dál. Dál ještě píše o pravdě a lásce. To je taková, jsou takové sestry, totiž dvě. To jsou taková dvojčátka. Pravda a láska. No, jak říkám, v letošním roce všichni slyšíme ze všech stran, že jsme v krizi a hodně se řeší to, kdo komu lže. Často se může stát, že vám lžou přímo i z nějakých poměrně oficiálních míst. Někdo to ani neví, že lže. Jiný to ví velmi dobře. Ale svět hledá pravdu. Zoufalé ji hledá. Já mám pro vás připravené dneska takové dvě ukázky. Jedno je rocková skupina, on je to teda Psycor, jo, to jsem se vzdělala, jmenují se Dimitri. Je to taková současná česká úspěšná poměrně skupina hudební. Já bych poprosila, půjde-li pustit ta ukázka jejich. Nebojte se, ano, nebojte se ničeho.
Dívám se ulicí šedivou, šedivý nebe se táhne nad hlavu. Jenom tak umět lítat, letěl bych za duňou. Tulám se ulicí kolem lidí, netečím tváře jen na zadu. Bez síle život mizí, tak vzdálený a tak cizí. Na nebi zazáří ryzí a upřímná, s úsměvem na tváři pochyby rozmetá, až jednou zazáří věčná a nesmírná, vždycky tu s námi byla, musím jí najít, je sněhobílá, sněhobílá. Oni to vědí. Tahle ta skupina je teda mě zaujala z mnoha důvodů. Jednak já jsem si pak poslouchala jejich víc těch skladeb a moc se mi líbí jejich texty, ale až uvidíte fotografii, já tam mám i jejich obrázek, oni totiž nosí na sobě takové masky a ty masky, to jsou masky hmyzu z dílny Národního divadla a jsou velice strašidelné. Postupem času se stalo, že ty masky se tak přetransformovaly, jak jsem to pozorovala, do různých lebek a koster, což teda se úplně dalo čekat, ale prostě nasadí si ty masky. Jo? Já jsem tak hrozně moc přemýšlela, proč to nosej, aby byli zajímaví, aby trochu vyděsili lidi. Ono je to opravdu strašidelné. A pak jsem si prostě uvědomila, že se něco stane, když si člověk dá masku. Většinou, když máte nějaké agresivní demonstrace, lidi se maskují. Ono totiž to není proto jenom, že aby vás nepoznali, ale vy, když ztratíte tu identitu, schováte se, tak jste mnohem svobodnější dělat věci, které byste jinak neudělali. Ta maska s váma co si udělá. Je to dokonce i na karnevalech, když byly karnevaly vůbec pro dospělé, ani nemluvím, ale i ty děti, jak se prostě schovají za tu masku a se začnou chovat jinak. Je to zajímavá velice věc. Já jsem si říkala možná ještě, protože ty texty jsou celkem hlubokomyslný a mají zajímavý obsah, jestli třeba se neinspirovali Karlem Čapkem ze života hmyzu, protože to je takové krásné dílo, ale opravdu nevím, to bych se jich asi musela zeptat. No mám tam ještě jednu ukázku, prosím si, ještě jednu píseň. A to byla původní, kterou jsem jenom chtěla použít, ale já vám ji pustím teďko, nebo teda tamhle bratr Martin. Máme tak úžasné zvukaře a techniky. Musíme být za všechno tak vděční. A vůbec i, že tu techniku máme. No, je to krásný. Dívejte se mu na obličej. Zákoutí špinavý drzá, než ve stínu snává. Ta pravdu pozvala k sobě přenocovat. A pravda znamená usnula jen, co si sedla. Ze sna se culila naivka důvěřivá. Jen oči zavřela, už se lež z postele zvedla. A začala si zkoušet hlíma. S pravdou mě můžete hledat. Tohle je zajímavá věc, já jsem si to pustila totiž jako první, že jsem vám to chtěla nabídnout ilustračně a všimla jsem si tam hrozně moc věcí a hlavně teda samozřejmě asi víme, že pan Nohavica prošel v nedávných letech takovou konfrontací s nějakou svou minulostí a já ho znala v osmdesátkách, když tohle hrával a teď v tomto videu se ani jednou nepodíval na lidi. Ani jednou se nepodíval do kamery, ani jednou jste nedocílili kontaktu očima. A něho najednou v tu chvíli bylo strašně líto, ta píseň je zajímavá, že jo, od toho ruského písničkáře Vysockého.
Kdo tady má větší masku? My si nasazujeme ty masky a někdy je musíme úplně použít i jako třeba sebeobranu. Nebo mně prostě přijde, když někdo vám notoričtí třeba lháři, ty se vůbec nepodívají do očí, já teď prostě nás takhle nemluvím o něm vysloveně, jo? Ale něco těžkého z toho na mě přišlo. Svět hledá tu pravdu a nemůže ji najít. Je to drama, které se odvíjí od chvíle, kdy ten had číhal v ráji u toho stromu na tu Evu a už to měl přichystaný. Jak to zničí, jak to podryje, jak to všechno zlikviduje. Je to odvěké drama od počátku. No a co já? Co já? Taky si nasazuju masku. Jak můžu třeba já tady teď stát a kázat vám o pravdě, potažmo se vám dívat do očí? Všichni víme, že je to hodně těžký chodit v pravdě. Jednoho to tamhle stálo život na hranici, jiný musel opustit českou zemi, jinak by skončil ve vězení, majetky jim konfiskovali. Je to fakt těžký a my se často zaplítáme do takových i jako drobností. A já, protože toužím po boží blízkosti, tak já si často i ráno dávám předsevzetí, že dneska prostě půjdu v pravdě. Stejně se mi kolikrát stane, že než řeknu švec, tak se člověk prostě do něčeho namočí. Ono to samozřejmě trochu hraje roli to, kde pracuju, ale stejně, to neomlouvá. No, přemýšlela jsem o tom a říkala jsem si, ten člověk ubohej, on je tak zpracovávaný v podstatě od narození. Samozřejmě, že něco si v sobě přineseme na svět, ten hřích v nás prostě je. Ale mám tady pár osobních příběhů ze svého života. Ten jeden je fakt roztomilej. Já když jsem byla malá, my jsme z Plzně. Můj manžel a já jsme se narodili v Plzni, naše všechny tři děti se narodili v Plzni. Já jsem celý 70 prožila v Plzni na základní škole. Pochopitelně, že nás učili rok co rok, od jara do podzimu, pořád, že Plzeň osvobodili Rusové. A já jsem byla taková totiž jako aktivní, angažovaná osůbka. Já jsem prostě vždycky chtěla jako nějak pomáhat a prostě jsem v tom chtěla žít. A teď nás vodili do těch síní tradic, kde všude visely ty rudé hvězdy. Tam totiž ta normalizace na tom Plzeňsku byla extrémně tvrdší než jinde. Já vůbec nepamatuju, neznám lidi, kteří by zažívali takový, třeba taková shromáždění pionýrů a svazáků a jisker. My jsme mívali obrovská shromáždění v tělocvičnách, bubnovalo se na bubny, trubači troubili v těch krojích, jsme tam pochodovali, nosili prapo, slibovali jsme tam před obrovskými davy ty sliby, slibuji dnes především jako jiskra jasná a tak. No a to už šlo od školky, jo? Paní učitelka nás takhle seřadila, nebo posadili jsme se a ukazovala nám atlas a říkala, já už se myslím to tady možná jednou říkala, tohle je Československo a takový veliký je Sovětský svaz. Takhle malinký je Československo a takový veliký je Sovětský svaz. A to my jsme měli v sobě prostě pod kůží. Zajímavý bylo, že jsem měla pratetu v Americe. Ona se tam dostala tak, že se provdala za amerického vojáka italského původu, on se jmenoval Emilio Pomponi, a ta v té Americe žila, protože samozřejmě, když osvobodili tu Plzeň, tak dost dívek udělalo štěstí. A moje prateta, babičina, sestra byla jedna z nich. Takže po celou tuto dobu těch 70, co jsme pochodovali a zpívali ty pochody a ty oslavné písně prostě na ty rudoarmějce, já jim prostě nás nechci ubrat jejich zásluhy. Víme, že to bylo hrozně moc drsný, tvrdý, ale toto prostě nebyla pravda, tak nám teta z Ameriky posílala peníze, čili bony do Tuzexu a oblečení a já jsem jako dítě to neřešila až potom v dospělosti. Vlastně jsem si říkala, no jo,
Ono taky u nás doma se kladl důraz na to, že se to nesmí nikde říkat, že tu tetu tam máme. Ale potom po revoluci přišel, to byl tanec. Generál Patton, pomník na americké třídě, má dneska americká armáda, když se jmenovala moskevská do té doby. A ty oslavy, jo, najednou holky jak pestrý krovky, tančily holky ze Škodovky, to tam jede každý rok prostě oslavy jako blázen. No a to vás ovlivní. Vy se to naučíte. Vy se to od malička naučíte, tam se cosi zpracuje. Vy už prostě víte, že jsou věci, které víte, ale nemusí se říkat, nebo lepší prostě, že vůbec se neříkáte. A že věci často můžou být úplně jinak, než jsou, ale vy se s tím nezabýváte. Jsem měla ještě jeden příběh u mojí maminky. Ona pracovala v knihovně, v pedagogické škole a tam měla kolegyňku, takovou mladou dívku, ta se jmenovala Gábina. A já jsem za mámou chodila tak v první, druhé třídě. A ta Gábina byla hrozně hodná. Všichni měli strašně moc rádi. Ona byla taková fakt zvláštní. Laskavá, taková tichá. Ona měla takový klid v sobě. A na psacím stole měla takovou malou panenku. To byl reklamní vzorek z firmy Hamiro. Nebo že to byl tehdy státní podnik. Ona takhle, ta panenka, to Hamiro měla na sobě napsané. Mně se to hrozně líbilo. No a jednou, když jsem jela na tábor, tak doma jsem mezi zbalenými věcmi tu panenku měla, protože ta Gábina mi ji poslala na památku. Protože se stalo, že najednou na milou pedagogickou fakultu do knihovny přišla kriminálka. Gábinu zatkli, zavřeli ji do vězení, protože byla nebezpečná. Ona byla členkou nějaké šílené sekty. Nebezpečné, myslím, že to byly adventisté 7. dne. A tak skončila ve vězení. A moje maminka propadla na prosté hysterii, šílenství, plakala, třásla se, celá rodina se třásla strachem, říkalo se to, kriminálka chodí do knihovny, budou vyslýchat ty lidi. Všichni se ptali, co vám říkala Gábina, co vám dávala, kde byla, kam chodila, šli jste s ní někam, vzali jste si od ní něco. A já měla doma tu panenku. Já jsem jí říkala Hamiro, mě to znělo tak japonsky, jo. Bylo to takový, mě bylo asi 7-8 let. Za Gábinou nikdo z té knihovny nikdy nezašel, samozřejmě do toho vězení, vůbec nevím, kde dneska nebo tehdy skončila. Nikdo jí nic neposlal, nikdo už o ní nic hezkýho neřekl. A nesmělo se o tom moc mluvit a já jsem nesměla říct, od koho tu panenku mám. Ten tlak byl opravdu hodně silný na tu dětskou duši. Žalm 119, verš 145 až 149. Volám celým srdcem, odpověz mi, Hospodine. Tvá ustanovení dodržuji, volám k tobě, zachraň mě. Budu zachovávat tvá svědectví, stávám před rozedněním a volám o pomoc, očekávám na tvé slovo. Mé oči se probouzí dřív než noční hlídky, abych přemýšlel nad tvými výroky. Vyslyš můj hlas podle svého milosrdenství. Hospodine, podle svých nařízení mě obživ. Jak si s tímhle poradit? Dneska jsme svobodní, můžeme si myslet, co chceme, říkat, co chceme, nikdo nás za to, že chodíme do slova života do vězení, neposílá, máme náboženskou svobodu, máme politickou svobodu, máme osobní svobodu. Volám celým srdcem, odpověz mi, Hospodine, podle svých nařízení mě obživ. Celý svět zoufale hledá pravdu. A pak vidíte nějakého zpěváka, já jsem zapomněla poprosit o tu fotku, ale nebudu, jestli to jde mezi ty verše, já jsem ti slíbila, Martine, my tam máme takový obrázek, takhle vypadají. Pak nějaký zpěvák takovýhle v podobě mravence z dílny Národního divadla, masky. A později teda se to přetransformovává, jak říkám, do těch koster. Tak mají v textu, já musím ji najít. I kdybych za ní měl jít světa kráj,
Lituju všechny, co ji nikdy nepoznají, zpívají. Já musím ji najít, i když je to těžký a kůň pode mnou padne, dál půjdu pěšky. Tak touží po pravdě. Děkuju, už to můžem dát. Říkali jsme si ten verš 3. Jan 1. Já starší milovanému Gájovi, jehož miluji v pravdě, milovaný, modlím se, abys ve všem prospíval a byl zdrav, tak, jak prospívá tvá duše. Gájus to věděl, Gájus jí poznal a stál v pravdě. Myslím, že ani nemusel jít světa kraje schvátit koně nebo co, a prostě Gájus chodil v pravdě. Dokonce apoštol Jan ho miloval v pravdě. Jak se mu to povedlo? Mu Gájovi. Asi chodil do církve možná. No s tou církví to taky nemusí být úplně tak jako veselé. Třeba já. Můj první sbor, kam jsem chodila v Plzni, to byla bomba. Já jsem se znovu zrodila do nádherného sboru. Byly to ty, dneska se říká divoké devadesátky, všimli jste si. Já si myslím, že ty devadesátky byly divoké často i pro církve. Bylo otevřené po nebesí, po té revoluci nějakým způsobem lidi se obraceli. Církve byly plné, často se s tím nevěděli rady. Docházelo k probuzením. No, my jsme tehdy si mysleli, že prostě to tak bude na pořád. Že se dál budou obracet, že náš sbor rostl jako z vody. My jsme zažívali uzdravení, osvobozování, moc Ducha Svatého, jeho přítomnost, uctívání, kapely nové vznikaly, hrály ty chvály. Zkrátka všechno to, po čem se nám do dneška tak strašně stýská. Musíte kvůli tomu do Švédska. A prostě, nebo někam jinam. Ale prostě bylo to tak úžasný. My jsme měli pastora, to byl charismatik ve každém slova smyslu. Za prvé byl charismatik v užívání daru Ducha Svatého a za druhé i sám o sobě to byl člověk se silným charisma, silná osobnost. No a teď ten sbor rostl, už to mělo několik set prostě lidí a najednou z ničeho nic náš milovaný pastor počal nemanželský dítě. A teď já byla 2 roky znovu zrozená. A to byla taková šlupka. Ten sbor se otřásl v základech, ty stovky těch lidí začaly mizet, všechno se to tam vlnilo, to bylo pláče, křiku, lidi křičeli, slzy jim tekly. Jeden dokonce spal na rohošce v chodu do bytu toho pastora, protože jsme ho milovali. Kdo to přežil? Přežil to ten, kdo osobně znal pravdu. Přežil to ten, kdo osobně znal Krista. Kristus je pravda. Kristus je život. A kdo byl v blízkosti Krista, plný Krista, v té pravdě, plný pravdy, ten to přežil. A to je to, co ty musíš vědět. To musíme znát. Musíme si být jistí, zažívat to, tohle. On je pravda. On je cesta. On je život. To je jediná realita, která nepomine, na kterou se postavím a vím, že i když tenhle svět se takhle bude otřásat, lidi budou křičet, brečet, volat, plazit se, ve mně je ta pravda, ve mně je Kristus. 1. kapitola Efeským, 13. verš. V něm, myšleno v Kristu, i vy, když jste uslyšeli slovo pravdy, evangelium své záchrany, a když jste uvěřili, v něm jste byli zapečetěni zaslíbeným Duchem Svatým. On nás převedl ze smrti do života a my jsme královské kněžstvo v království pravdy.
on je pravda. On to sám o sobě řekl, že? A já musím vědět v mém životě, v dnešní době, kde se to kolem mě tak mele a kde často mý nejbližší zalžou, obelžou. My máme za sebou malou krizi v naší skupince. Já jsem zažila obrovské obelhání a těžký týdny mám za sebou. Jsem opravdu hodně zklamaná. Otřáslo to naší misijní skupinkou a to je takhle malinká. A teď nevím, co dál bude a jestli se nám to vůbec nerozsype. Ale já musím vědět, že Bible je Boží slovo a je pravda. Kristus je vtělený Boží slovo a je pravda. A já si to můžu začít ověřovat. Ověřujete si to? Ověřujete si, jestli to je pravda? Já vím, že tomu věříme, my jsme se tak rozhodli a věříme, ale to se dá ověřit. Totiž vy musíte vědět, že všechno, co se stalo, co je napsané v písmu, já mám Bibli v mobilu a teď mi chybí v ruce ta Bible, že se to opravdu stalo. To se stalo. To, co všechno tam je napsané, se stalo. Není ani jedna vymyšlená osobnost. Když si čtete o těch lidech, co tam dokonce mají jména, většinou se vám dostanou někam do nějakého rodokmenu. A většinou kolem nich vždycky dohledáte zase nějaké další informace. To jsou reálné osobnosti. Gaius žil. Gaius tam byl. On je vypravoval. On uvěřil, byl velice zámožný. A on uvěřil a on se staral o misionáře a apoštol Jan mu posílal dopis. Vy si můžete ověřovat, že i historicky, z historických pramenů, z literatury, architektury, archeologie, když tam jdete upřímně, kdo chce, může si snadno zjistit, že události Bible se skutečně staly. Zkuste si do toho Izraele zajet, že jo? Mnozí z nás tam byli, někteří opakovaně, pravidelně. A ty, které se nestaly, co jsou v Bibli napsané ty věci, no tak to čekejte, že se stane. Protože apoštol Jan například to nebyl žádnej falešnej prorok. Jo? Správný prorok, když řekne Boží slovo, poznáte to podle toho, že se to stane. Že? A apoštol Jan napsal zjevení. To nebyl žádný falešný prorok, to se všechno stane. To všechno, to je realita. A my víme, že právě slova pravého proroka se splní. Například se splnila slova proroka Micheáše. Čtete si proroky, když si otevřete Bibli a začnete číst proroky, tak všechno, co řekli, se stalo. A historicky to dohledáte i s datumem. To tak je. Dívejte, co řekl prorok Micháš například. Micháš 5.1. A ty, Betléme Efratský, který jsi nejmenší mezi judskými rody, z tebe mi vzejde ten, kdo bude vládnout nad Izraelem, ten, jehož původ je odedávna, ode dnů věčných. Platí to dodnes? Vzpomeňte si na toho Heroda, historická osobnost. Tři mudrci k němu dorazili, řekli mu, že se někde narodil král, teď otřesná panika. On svolal zákonníky v té době a začal zkoumat, kde. Někteří z nich to věděli, znali písma, četli proroky a věřili tomu, řekli, no v Betlémě přece. No, tak tam nechal vyvraždit všechny ty děti. To jsou historické události, to se stalo. Ježíš, pán Bůh ho ochránil, poslal ho pryč. A Ježíš to přežil, Boží syn, jinak to ani nešlo. A potom v dospělosti v Matouši 5.17 říká, nedomnívejte se, že jsem přišel zrušit zákon nebo proroky. Nepřišel jsem je zrušit, nýbrž naplnit. A Ježíš to dělá v každém okamžiku. Dělal to, když chodil po zemi a dělá to dneska. On naplňuje Boží slovo. To slovo existuje, je živé, je v tobě, je ve mně. Naplňuje se každým dnem. V
Všechno, co Bible říká, se stalo. Ověřte si to. Izajáš sliboval, že beránkovi nezlomí kost. Nezlomí mu ani kost. Zlomili mu na kříži ty nohy? David viděl, jak vojáci ve vidění, když v žalmech to máte, losují o jeho oděv. Losovali o jeho oděv? Izajáš sliboval, jak Pana počne a porodí syna. Počala Pana? Porodila? Celý svět si to dneska zpívá. Teďko, kdyby nebyla koronavirus, kam vlezete, tam vám to bude v každém obchodě hučet do hlavy. Bible ukazuje, kolik lidí bylo tak blízko Bohu, že ho vnímali, slyšeli a psali to slovo živý. A to se stalo následně. A to máme dneska my. Vy, když vám Bůh něco řekne, tak se to stane, to je pravda. Jestli říká, že jeho vůle je, aby lidi uvěřili, jestli říká, že máme jít a zvěstovat Boží slovo, že se budou obracet, to je pravda, no taky nám budou nadávat. Někdo skončí ve vězení jako Gábina. My nevíme, co bude za rok. Může přijít nějaká panika, představte si jenom, že někdo řekne, že koronavirus se roznáší v církvích. Toto jsou takové drobnosti, to se všechno může stát. Ale my máme Krista, proto to přežijem. Protože ta pravda je s náma. Jaký máme čas? Já to asi budu muset trochu zkrátit. Poslední, co vám řeknu, to je strašně krásný. To miluju. Já totiž Ježíš, jak on naplňoval to slovo Boží, což v jeho případě byl starý zákon, že jo. Vemte si, jak se narodil, jak to řekli v Betlémě. On dělal spoustu věcí, prostě, které naplňoval to slovo vědomně a kolem něho se děly i věci, jak je proroci říkali. A nejenom, že to naplňoval, já tady mám poznámku, už to vemu rychle, jak třeba vyjížděl do Jeruzaléma na tom oslátku. O tom píše Matouš, o tom píše Jan, že Ježíš sedl na oslátko, jak řekl prorok a vjel do toho města. Zjistili jste si někdo, který prorok to řekl? To řekl Zachariáš. Toto jsou věci, které konejte... Jo, to je, počkejte, mluvte pravdu, to jsem se teď spletla. Já to nemůžu... Jsem se vypadla z konceptu, já vám to pak najdu za chviličku. Ale on vyjel na tom oslátku, protože starý zákon to říkal. Starý zákon to říkal a on to naplňoval. Apoštolové věděli, už to mám, věděli a proto to psali. Ten, já jsem říkala, Matouš, Jan. A Zachariáš, prorok Zachariáš, prorokoval v kapitole 9, verš 9. A řekněte dceři Sionské, hle, tvůj král k tobě přichází, tichý a sedící na oslici, na oslátku, synuté pod jhem. Pamatujete si, jak tam vjel, jak to oslátko už měl připravený, jak na něj vsedl a teď tam mávali těma ratolestma. To bylo už v Bibli řečeno, to už písmo říkalo, on šel a udělal to. Takhle daleko zacházel Ježíš, všechno dělal podle Božího slova. A dokonce, když se na to budete soustředit, on učil věci a ukazoval je nově znovu učedníkům, tak jak už se to v písmu stalo. Nádherný příklad, roznožení chleba, to si najděte, 2. královská, 4. kapitola, 42 až 44, 2. královská. Zbalšališi, já jsem si ještě říkala, nesmím to přečíst špatně, přišel nějaký muž a přinesl muži božímu chléb z prvotin, 20 ječných chlebů a čerstvé obilí v pytli. Eliša řekl, dej to lidem, ať jedí. Jeho služebník řekl, jak to můžu dát před 100 mužů? Ale on řekl, dej to lidem, ať jedí, neboť toto praví Hospodin, budou jíst a ještě zůstane. Dal to tedy předně 20 chlebů. A jedli a ještě zůstalo podle Hospodinova slova. Nepřipomíná vám to něco? Ježíš to takhle ty lidi učil, Boží slovo platí. Jestli to se stalo Elišovi, tak se to teď stane mně. A co říkal?
že se to stane i nám, ale musíme mít tu odvahu. Já jsem to teda jednou zažila, že jsem měla nějakou hostinu nebo skupinku pro kazatele ještě u metodistů a měla jsem zjednanou restauraci a teď jsme tam přivedli těch 30 kazatelů a oni na nás zapomněli a malovali. Všude bílý hadry a barva. Já myslím, že mě na ní mrtvice, jsem tam měla ty hladoví kazatele z celé republiky. Nasytili jsme se a ještě zbylo. Bůh se vždycky o nás postará. Poslední, co řeknu, čas letí. Ten prorok Zachariáš ještě v 8. kapitole, v 16. verši a 17. říká tohle. Toto jsou věci, které konejte. Mluvte pravdu každý se svým bližním. Pravdu a pokojný soud vynášejte ve svých branách. Nikdo ať nezamýšlí ve svém srdci zlo proti svému bližnímu a nemilujte lživou přísahu, neboť toto všechno nenávidím, je Hospodinův výrok. My se nesmíme bát, protože i ze strachu, když zalžete, to prostě nemá omluvu. My potřebujeme odvahu a písmo nám ji dává. V Jozuovi v 1. kapitole 7:9. Hlavně se posilni a buď velmi odvážný, abys zachovával a plnil celý zákon, jak ti připázal Mojžíš, můj otrok. Neodvrať se od něj napravo ani nalevo, abys rozumně jednal všude, kam půjdeš. Kniha tohoto zákona, berte celé písmo, jak ho máte v ruce, si představte dneska. Kniha, ať se nevzdálí od tvých úst, budeš nad ní rozjímat ve dne i v noci, abys zachovával a konal všechno, co je v něm psáno. Protože tehdy dosáhneš na své cestě úspěchu a budeš rozumně jednat. Tam je jedno, co se kolem vás děje. To je jedno úplně. Ale já, když půjdu tak, jak mi to říká, seberu tu odvahu, Bůh se vždycky přizná a budete mít úspěch. Ježíš je pravda. Ježíš je pravda. Ta pravda ve mně musí být. On musí ve mně být. Já musím být co nejbliž, musím být jeho plná a musím být v něm. A Ježíš říká dvě věci. A to je pravda. Miluj Hospodina svého Boha z celé své mysli, celým svým srdcem, z celé své síly. To je za prvé. A za druhé, miluj svého bližního jako sama sebe. V tom je celý zákon a proroci. To je podstata Božího slova, to je pravda. Amen.